Diváci televize Prima, dneska se mi podařilo natočit toto video, které uvidíte za chvilku, a to pokus o sebevraždu v Karlových Varech 18. prosince ve 3 hodiny. Teď se na to podívejte. Pro Primu říct, co se stalo tam? Ne, já jsem u toho nebyla, tak nevím. Chtěla skočit paní spáchat sebevraždu ze čtvrtého patra. Ze čtvrtého patra, jo, dobře, děkuji. Informací, které se mi podařilo získat, žena nakonec přežila a byla převezena do lékařské péče, a to je tak vše pro divácké zprávy televize Prima, Tomáš Palc.